Vítejte na palubě mocné letadlové lodi města na moři, které je domovem více než 6,0 oddaných námořníků. Jako důkaz americké síly nasazuje americké námořnictvo tyto kolosální lodě na životně důležité mise po celém světě. Muži a ženy na palubě se při navigaci v náročných operacích potýkají s obrovskými výzvami. Od složitosti každodenního provozu až po emocionální útrapy plynoucí z pobytu daleko od domova s neochvějným odhodláním zajišťují naši bezpečnost a svobodu a každý den posouvají hranice lidského potenciálu. Přidejte se k nám a vezmeme vás na cestu do srdce letadlové lodi. Od rušné pilotní paluby až po kuchyňku odhalíme oběti a odhodlání, které je třeba přinést k řízení této obří lodi spolu s oběťmi, které námořníci přinášejí každý den ve službě své zemi. Letadlová loď s výtlakem přes 100 tun není obyčejná loď. Je to plovoucí pevnost, symbol námořní síly. Její letová paluba je záchranným lanem pro výsadkové operace. Plující přes oceán rychlostí přes 35 uzlů nese naděje a sny celého národa. Tyto obrovské lodě jsou rozmístěny po celém světě a připraveny k okamžitému nasazení. A když se tak stane, není to jen samotná velikost lodi, která zanechává dojem, ale také frenetický pohyb a aktivita na pilotní palubě. Jen si představte, že byste byli svědky startu a přistání tryskáčů každých 25 sekund. Je to skutečný důkaz pečlivé organizace a neúnavného nasazení. Zajímavé je, že i přesto, že se tyto letadlové lodě nacházejí daleko v oceánu, stávají se soběstačnými komunitami, které fungují s neúnavnou efektivitou. Přístup je však omezený, tajemství se skrývají pod nejvyššími patry ostrova. Letová paluba, hangár a ocasní plocha nabízejí dechberoucí výhledy, ale zároveň se hemží nebezpečím. Během běžného provozu je vstup povolen jen hrstce privilegovaných osob, které chrání integritu a bezpečnost lodi. A přesto, uprostřed kontrolovaného chaosu, letadlová loď ukrývá zařízení podobná těm na souši. Vnitřek lodi skrývá nespočet chodeb ozvěnou kroků a hučení strojů. V podpalubí námořníci dřou a někdy i týdny bez záblesku denního světla. Ale navzdory výzvám a omezením je život na letadlové lodi jedinečným dobrodružstvím plným kamarádství a společného cíle. Přitom všem nezapomínejme, že tisíce námořníků na palubě potřebují výživné jídlo, aby zůstali aktivní, fit a silní. To vyvolává otázku, jak loď uprostřed oceánu dokáže zajistit jídlo pro tak velký počet námořníků na palubě. Jídlo je základním kamenem amerického námořnictva od jeho založení a hraje zásadní roli v náboru a udržení námořníků. V raných dobách námořních průzkumů bylo vydatné jídlo nezbytné k nalákání lidí, k připojení se k posádce a k vydávání se na nebezpečné a namáhavé cesty. Fyzická náročnost plachetnic vyžadovala značný kalorický příjem k udržení zdraví a pohody posádky. A dobře živená posádka byla často rozdílem mezi úspěchem a neúspěchem na dlouhých plavbách po otevřeném moři. Soudě. Podle toho je zajištění obživy posádky letadlové lodi monumentální úkol, který vyžaduje mimořádnou koordinaci a dovednosti vysoce talentovaného týmu. Jen si představte skupinu více než 100 námořníků, kteří neúnavně pracují na tom, aby nakrmili všechny na palubě tohoto malého města. Jsou zodpovědní za přípravu ohromujícího množství jídel každý den, což by se zdálo být nepřekonatelnou výzvou, nebýt jejich kulinářského umění. S pokrokem námořní technologie se rozvíjely i společné jídelny neboli kantýny.
kde se námořníci mohli setkávat a sdílet jídlo. Dnes tyto jídelny zůstávají hlavním prostředkem pro stravování skupin vojáků a podporují pocit kamarádství a sounáležitosti mezi těmi, kteří slouží na moři. Ale kde se toto kulinářské kouzlo odehrává? Vstupte do kuchyně a podívejte se na kuchaře při práci, jak vytvářejí gastronomické zázraky. Skupinu, která má na starosti efektivní řízení kuchyně, tvoří nekvalifikovaní námořníci pekaři, kuchaři řezníci a hlavní komisařský steward. Kuchyně je uzavřený vesmír s vlastní kuchyní vyhrazeným prostorem pro přípravu masa a dokonce i kompletní pekárnou. Každé zařízení je speciálně navrženo tak, aby zvládlo obrovské množství potravin potřebných k uživení posádky od obrovských pásových pil, které dokáží krájet celé boky masa, až po průmyslové pece, které dokáží péct chléb a napařovače na vaření zeleniny. Všechny tyto prvky dohromady zaručují, že každý námořník na palubě je dobře stravován. K tomu slouží tým přibližně 90. 3 zkušených kuchařů, kteří neúnavně pracují na přípravě ohromujícího počtu jídel denně, přesněji řečeno kolem 16:00 až 18:00. Od časné ranní snídaně v 6 hodin ráno až do pozdních nočních hodin, kdy posádka dostává palivo, je kuchyně v provozu v podstatě nepřetržitě. Kuchaři lodi dodržují pečlivě sestavený 15denní jídelníček, který zajistí rozmanitost a lahodná jídla, která posádku udrží spokojenou a nabitou energií. A to není vše. Kuchyně je po celou dobu plavby dobře zásobená díky pravidelnému doplňování suchých i čerstvých komodit, které se provádějí na moři. Představte si neuvěřitelný výkon, jak udržet plovoucí kuchyň v provozu a plně zásobenou po celé měsíce uprostřed rozlehlého oceánu. Je to skutečně důkaz schopnosti kuchařských specialistů splnit požadavky posádky. Pak ale přichází další důležitý dílek skládačky čas. Řízení času je v kuchyni klíčové. Kuchaři námořnictva musí být mistry svého řemesla a efektivně hospodařit s časem. Vstávají ve 3 hodiny ráno a zajišťují, aby byla snídaně připravena v 6 hodin ráno. Žonglují s různými povinnostmi a zároveň neustále připravují jídla. Školení a přizpůsobivost jsou nezbytné, protože čelí výzvám spojené s dlouhou a neobvyklou pracovní dobou. Je také samozřejmé, že námořníci potřebují určité zázemí, které na souši považujeme za samozřejmost, protože většinu času tráví na moři. Ale nebojte se, americké námořnictvo vynakládá velké úsilí, aby zajistilo, že jeho námořníci mají vše, co potřebují, aby si zajistili fyzickou pohodu a udrželi si vysokou morálku, aby mohli úspěšně plnit své úkoly. Vybavení na palubě letadlové lodi je skutečně pozoruhodné. Kromě vynikajícího stravování a prádelny jsou zde i další zařízení. Připravte se na úžas, protože na palubě je ve skutečnosti celý obchod s potravinami. Toto zařízení není jen pouhým komfortem mírně řečeno, je to zásadní požadavek pro letadlovou loď. Nejenže nabízí řadu občerstvení pro povzbuzení morálky, ale také poskytuje námořníkům přístup k nezbytnostem, jako jsou potraviny, hygienické potřeby a holicí strojky. Některé z těchto nezbytností poskytuje námořnictvo, ale občas námořníci potřebují specifické produkty, které jsou snadno dostupné v obchodech. Nakonec uvidíte námořníky, jak si pochutnávají na proteinových koktejlech, bramborách, bonbonech, čokoládě a různých druzích kávy. To vše je k dispozici pro uspokojení jejich potřeb a pohodlí. Možná se ptáte, kdo je zodpovědný za provoz tohoto obchodu s potravinami. Představujeme specialistu na maloobchodní služby. Tyto oddaní jednotlivci mají na starosti nejen správu obchodu s potravinami, ale také dohled nad různými dalšími operacemi na letadlové lodi.
Mají také na starosti objednávání a skladování zboží, vedení záznamů o zásobách a správu hotovostních a kreditních transakcí. Zajímavostí je, že dříve byli známí jako lodní opraváři, ale nový titul získali v roce 2019. Kromě řízení maloobchodních operací hrají specialisté na maloobchodní služby důležitou roli také v poskytování služeb zvyšujících morálku posádky. Co se stane, když v obchodě s potravinami dojdou zásoby? No, ve skutečnosti to není takový problém. Celý proces je velmi podobný jakémukoliv kamennému obchodu s potravinami. Prostě si doplňují zásoby. Ale tady se věci začínají zajímat. Určitě vás zajímá, jak toho dokážou. Uprostřed rozlehlého oceánu americké námořnictvo má pozoruhodný postup zvaný doplňování zásob na moři. Zahrnuje přesun paliva, munice, zásob a potravin z jedné lodi na druhou, zatímco obě lodě jsou stále v pohybu. Ano, slyšeli jste správně. Je to důmyslný postup doplňování zásob, který byl vyvinut od počátku 20. století. Takže vidíte, život na palubě letadlové lodi jde nad rámec bitev a misí. Je to uzavřený svět s vybavením, které uspokojuje potřeby a blaho námořníků. Obchod s potravinami hraje zásadní roli, protože zajišťuje námořníkům přístup k široké škále zboží, zatímco pozoruhodný proces doplňování zásob na moři udržuje regály zásobené a posádku v bezpečí. Představte si to burácející oceán, lodě v neustálém pohybu a oblohu plnou vrtulníků. Toto je svět vertikálního doplňování zásob, kde se doplňování zásob lodí stává vzdušnou symfonií. Náklad poskakuje mezi dodávající a přijímající lodí, bez námahy přepravován mohutnými rotačními křídly. Krása této metody spočívá v její rychlosti a efektivitě, kdy se převoz zboží stává velkolepým uměním. Není třeba, aby se plavidla nebezpečně přibližovala, protože vrtulníky překlenují vzdálenost. Nicméně stejně jako u každého velkolepého představení existují svá omezení. Kapacita těchto vzdušných pracantů klade omezení na velikost nákladu a rychlost přepravy, což z nich činí méně vhodnou volbu pro velkoobjemové zásobovací operace. Nicméně se nyní zaměřme na nejmodernější letadlové lodě dneška a na moderní metody doplňování zásob, které používají spolu s propojeným doplňováním zásob, jinak známým jako CONREP. Při použití této metody nabývá přesun životně důležitých zdrojů mezi loděmi jiné formy, kdy palivo, sladká voda a munice protékají během přepravy propojenými žilami. Aby se tento proces usnadnil, vyvinulo americké námořnictvo v 50. a 60. letech 21. století flotilu lodí pro zásobování více produktů, které byly schopny dodávat tyto základní zdroje za plavby. Pro zajištění plynulého a bezproblémového toku byl vyvinut systém přepravy, který využívá výkonný napínač pistu známý jako stream. Tato metoda natahuje lodě mezi loděmi, což umožňuje větší provozní flexibilitu. Představte si nyní scénu, kde se zásobovací loď stává mistrem, který řídí konstantní směr a rychlost. Stálý rytmus obvykle v rozmezí 12 až 16 uzlů udržuje plavidla v harmonii. Toto tempo minimalizuje rušivé houpání způsobené mohutnými vlnami a nabízí lepší kontrolu a plynulejší přesun mezi loděmi. Jde o křehkou rovnováhu, kde se dovednost a přesnost setkávají s přílivem a odlivem srdce oceánu. Tyto techniky doplňování zásob byly vyvinuty z nutnosti během druhé světové války a sehrály klíčovou roli v revoluci v námořní logistice. Umožnili americkému námořnictvu udržet si nepřetržitou přítomnost na moři, a to i v těch nejnáročnějších podmínkách.
Od přesnosti vertikálního doplňování zásob, kdy jsou zásoby přepravovány do a z vrtulníku ve vzduchu, až po efektivitu doplňování zásob po boku, kde jsou lodě propojeny hadicemi a vedeními, byly tyto metody klíčové pro udržení připravenosti flotily a zajištění úspěchu mise. Jakmile se přijímající loď stočí k zásobovacímu plavidlu a přiblíží se na vzdálenost přibližně 30 yardů ve vzduchu, visí okamžik očekávání. V tomto okamžiku dodavatel uvolní sílu pneumatického vrhače šňůr s dělovou linií známého také jako střelná šňůra. Toto poháněné vedení se stává mostem, který spojuje obě plavidla. Podél tohoto záchranného lana se přepravuje další nezbytné vybavení, včetně dálkových vedení telefonních linek a vedení pro přepravní plošiny. Během tohoto klíčového procesu doplňování zásob je to zásobovací loď, která hraje ústřední roli. Slouží jako velitelská loď, zodpovědná za zajištění veškerého potřebného potrubí a vybavení pro bezproblémový přesun mezi plavidly. Podobně jako mistr řídící více pohybů i větší lodě, často instalují více překládacích plošin, což umožňuje rychlejší přesuny nebo manipulaci s různými zásobami. A nemluvě o tom, že většina lodí je navržena tak, aby zvládla 2 příjemce, současně přičemž doplňuje zásoby jednoho z každé strany. Přesto stojí za zmínku, že letadlové lodě a lodě amerického námořnictva vždy dostávají zásoby na pravoboku. Uspořádání letadlové lodi s ostrovem a navigačním můstkem umístěným na pravoboku zakazuje použití levoboku lodi pro doplňování zásob. Nyní si pojďme promluvit o křehké rovnováze mezi bezpečností a rizikem během tohoto procesu. Spolu s propojeným doplňováním zásob je spojeno i svá nebezpečí. Když se 2 nebo 3 lodě pohybují vedle sebe vysokou rychlostí, musí si po delší dobu udržovat přesnou dráhu a rychlost. Hydrodynamika, která působí, vytváří mezi loděmi sací efekt, což zvyšuje složitost. I drobný chybný výpočet nebo chyba v řízení jakéhokoliv plavidla může vést ke srážce, nebo co je ještě horší, k prasknutí potrubí a hadic pro přenos benzínu. Malá změna směru pouhý 1 stupeň při rychlosti 12 uzlů může vést k boční rychlosti kolem 20 stop za minutu. Zkušení kormidelníci se svými zkušenostmi a kvalifikací se proto stávají klíčovými během procesu doplňování zásob. Posádka můstku se musí plně soustředit na trajektorii a rychlost lodi a nenechat žádný prostor pro rozptýlení. Vzhledem ke zvýšenému riziku je samozřejmě nezbytná příprava na nouzové situace. Posádky pečlivě procvičují postupy nouzového odtržení, aby zajistili, že i v méně optimálních situacích se lodě dokáží rychle oddělit a vyhnout se tak ničivým srážkám. I když se srážkám lze zabránit, vždy existuje možnost, že lodě nebudou schopny dokončit danou přepravu, což povede ke ztrátě části zboží. Nicméně po úspěšném doplnění zásob se vzduchem plní pocit uspokojení vědomí, že důležitý úkol byl splněn. Nahoře na pilotní palubě se odehrává symfonie aktivit. Je to místo, kde se role a odpovědnosti prolínají a každý člověk hraje svou roli v tomto velkolepém představení. Mezi klíčové hráče patří personál obsluhující letadlo, kterému je pověřen delikátní úkol přesouvat letadla po pilotní kabině. Přesnými ručními signály a slovními povely navádějí letadlo do pozice pro vzlet a přistání. Spolu s nimi se o potřeby těchto mocných létajících strojů pečlivě stará personál údržby letadel. Provádí běžnou údržbu kontroly a v případě potřeby opravy. Od servisu motorů až po kontrolu a výměnu součástí jejich zkušené ruce zajišťují, aby letadlo bylo připraveno k sebevědomému vznášení. Nezapomínejme ale na personál obsluhy pilotního prostoru,
který nese odpovědnost za celkovou bezpečnost a koordinaci pilotního prostoru. Řídí pohyb letadel, řídí provoz a zajišťuje hladký průběh startů a vyprošťování. V tomto vysoce rizikovém prostředí jejich odborné znalosti a bdělost udržují pořádek uprostřed kontrolovaného chaosu. Možná vás zajímá pohled na námořníky klečící poblíž letadla, které se připravuje ke vzletu. Pilotní paluba letadlové lodi je považována za jedno z nejnebezpečnějších pracovišť na planetě. Představuje značné výzvy kvůli neustálému řevu motorů a přítomnosti více letadel a personálu v relativně stísněném prostoru. Navzdory zdánlivě chaotické scéně existuje na pilotní palubě letadlové lodi dobře koordinovaný systém operací. Klečení poblíž letadla má specifický účel a význam. Například námořník ve žlutém tričku je zodpovědný za vydávání signálu posádce katapultu k zahájení odpalu katapultu. Naproti tomu námořník v zelené košili je součástí posádky katapultu a čeká na další letadlo, které bude odpáleno z katapultu. Barvy košil naznačují různé role, například člena týmu pro zajištění kvality nebo finálního kontrolora, jehož úkolem je zajistit, aby před startem bylo vše v pořádku. Než se však letadlo může vznést, provádějí se pečlivé kontroly. Americké námořnictvo je ve svých předletových postupech důkladné. Tyto kontroly zahrnují kontrolu úniků hydraulického systému nebo paliva a identifikaci dalších zjevných problémů, které je třeba opravit. V boxu na palubě, umístěném mezi katapulty, tvoří posádku katapultů skupina 10 osob, doprovázená členy oddělení pro vyzbrojování a konečnými kontrolory QA. Jejich společné úsilí zajišťuje, že všechny systémy jsou v pořádku a letadlo se může s jistotou vznést do nebe. To dokazuje, jak organizovaná celá tato zkouška ve skutečnosti je. V tomto organizovaném chaosu se gesta a znaky stávají jazykem námořníků a v podstatě se stávají jejich prostředkem efektivní komunikace uprostřed ohlušujícího hluku generovaného letadlovou lodí. Právě díky této složité koordinaci a spolupráci funguje pilotní paluba letadlové lodi amerického námořnictva s velmi nízkou pravděpodobností, že se něco pokazí. Je také důležité si uvědomit, že pro zachování jasnosti a zamezení chybné interpretace se používají standardizované ruční signály, které v důsledku toho zajišťují jednotnost při startech a vyprošťování. Tato konzistence je zásadní, protože i malé nedorozumění může mít v tak nebezpečné situaci katastrofální následky. Jakmile je tedy vše zkontrolováno a pilot je připraven ke vzletu, signalizuje kapitánovi letadla svou připravenost zdviženým palcem, čímž naznačuje, že je připraven vydat se na svou leteckou cestu. Zde se stává klíčovou přítomnost ředitele ve žlutém tričku, protože jeho pravomoc je nezbytná pro jakýkoliv pohyb letadla na pilotní kabině. Tito ředitelé dohlížejí na činnosti letadla a regulují je, ať už se jedná o pojíždění nebo vlečení. A je samozřejmé, jak důležitá tato role skutečně je. Pokud jde o ruční signály, rozlišuje se mezi těmi, které jsou sdělovány pilotům a těmi, které jsou určeny pro ostatní členy pilotního personálu. Signály určené pilotům se provádějí nad pasem, aby byla zajištěna dobrá viditelnost, zatímco ty, které jsou určeny pro ostatní personál paluby, se provádějí pod pasem. Rozložení letadla začíná po signálu palcem nahoru, přičemž rozmáchlými pohyby paží se indikuje odstranění klínů a řetězů, které letadlo zajišťují. Po demontáži řídí pojízdné signály pohyb letadla po pilotní kabině. V letectví mávání rukama znamená pojíždění, zatímco ohnutí jedné paže vyjadřuje úmysl otočit se. Všechny manévry se provádějí, když jsou motory na volnoběh
aby se zabránilo nadměrnému tahu, který by mohl ohrozit personál v okolí samotného letadla. Žluté košile, které navádějí letadla během pojíždění, musí zůstat na místě, dokud se letadlo přibližuje. Odpovědnost se poté přenáší na dalšího ředitele ukazovacím gestem, kterým se má letadlo řídit. Předem stanovené trasy, směry a sledy letadel jsou pečlivě řízeny dispečerem v pilotním prostoru a pro případ nepředvídaných okolností jsou připraveny pohotovostní plány. Poté, co letadlo konečně dosáhne katapultu, dostane signál k roztažení křídel, což se projeví švihem paží. Režisér poté natáhne jednu ruku dopředu, čímž signalizuje uvolnění odpalovací lišty. I když se to může zdát provokativní, buďte ujištěni, že se jedná o přesné gesto, které zajišťuje správné zarovnání odpalovací lišty s katapultovacím raketoplánem. U letadel vyzbrojených municí hraje klíčovou roli Ordý, známý také jako Red Shirt. Poskytuje signál pro zdvižené ruce a zajišťuje, aby pilotovi paže zůstaly viditelné po celou dobu potenciálně riskantního procesu. Ordé poté sdělí signál pro zdvižené ruce natažením obou paží dopředu a sevřením jedné pěsti do dlaně druhé. Červené košile mají docela nebezpečnou zodpovědnost, protože manipulace s jakoukoliv municí je spojena se stresem a úzkostí. Jsou však pečlivě vyškoleni a mají bohaté zkušenosti, aby zajistili, že vše proběhne bezpečně. S připraveným a vyzbrojeným letadlem se může katapultovat a začít nabírat napětí. Tato fáze vyžaduje značný výkon k překonání odporu způsobeného celým podvozkem umístěným na zadní straně příďového podvozku. Jakmile letadlo pojíždí, je dán signál k napnutí, což signalizuje zahájení startu katapultu. Během této fáze musí pilot udržovat přesnou kontrolu nad letadlem, aby zajistil, že zůstává správně vyrovnáno s katapultem a že startovací sekvence probíhá hladce. Uvolnění napětí je kritickým momentem v procesu vzletu, protože uvádí letadlo do pohybu směrem k úspěšnému startu. Nyní je vhodná chvíle probrat, co se stane, když se letadlo vrátí k letadlové lodi. Prvním krokem v procesu vyproštění je, aby pilot navázal vizuální kontakt s letadlovou lodí a provedl řadu rádiových hovorů s důstojníkem přistávacího signálu, jinak nazývaným žluté tričko, který poskytuje pilotovi pokyny během přiblížení a přistání. Jakmile pilot dostane povolení k přistání, letadlo zahájí klesání směrem k pilotní palubě. Když se letadlo blíží k místu přistání, žluté tričko se postaví, aby signalizovalo snížení plynu zatažením palce dozadu. Po úspěšném přistání se signál k připojení vydá vložením jednoho palce do otevřené dlaně druhé ruky, což značí připravenost k údržbě. Letadlo poté manévruje různými pojezdovými postupy, dokud kapitán nepředá signál k instalaci potřebných klínů a řetězů, aby bylo letadlo dobře zajištěno. Nakonec je letadlo svěřeno kapitánovi, který zajišťuje hladký přechod a správné ovládání. Uprostřed rušného ruchu na pilotní palubě lze vidět námořníky, jak pobíhají se špunty do uší, aby se chránili před ohlušujícím hlukem. Někteří důstojníci si však užívají jedinečného vyhlídkového místa z jedné z nejmenších místností na letadlové lodi známé jako bublina. V bublině se nachází integrovaný systém řízení katapultu známý také jako ACCS, což je klíčová stanice nacházející se na dnešních moderních letových palubách letadlových lodí amerického námořnictva. ACCS hraje zásadní roli při odpalování letadel se zvýšenou bezpečností a efektivitou. Slouží jako centrální uzel systému řízení katapultu, čímž eliminuje potřebu více vzdálených stanic a složité interkomunikace pro každý vzlet letadla. Vzhledem k potenciálním rizikům a potřebě bezchybné koordinace nese důstojník přidělený k bublině značnou odpovědnost.
Považujte ji za řídicí stanici, kde se řeší klíčové aspekty činnosti letadla. Před každým startem provádí námořník v bublině pečlivé bezpečnostní kontroly. Jakmile je uvnitř bubliny zajistí příznivé větrné podmínky, čímž zajistí volnou dráhu pro letadlo. Bedlivě sleduje řídicí panel před sebou a monitoruje kritické parametry. Těsně před vzletem námořník pozoruje pilota a hledá pohyby hlavy nebo přepínání světel. Tato vizuální komunikace je obzvláště důležitá během nočního provozu, protože pilotovi akce mohou rozhodnout o tom, zda vzlet proběhne nebo bude z bezpečnostních důvodů odložen. Všimněte si, jak velká část komunikace probíhá neverbálně. Je to zejména kvůli hlučné atmosféře na pilotní palubě. Řev proudových motorů, kvílení hydraulických strojů a cinkání kovu o kov se spojují a vytvářejí nesnesitelný hluk, před kterým si námořníci musí chránit uši. Dělají to nošením specializované ochrany sluchu, jako jsou sluchátka s potlačením hluku nebo špunty do uší, které mohou snížit dopad hlasitého hluku na jejich sluch a zároveň jim umožnit efektivně komunikovat mezi sebou a plnit si své povinnosti. Každopádně z tohoto kompaktního, ale klíčového prostoru plní důstojník v bublině svou klíčovou roli v udržování plynulého a bezpečného provozu katapultovacích startů letadel. Jeho neochvějné soustředění a pozornost k detailům přispívají k celkové bezpečnosti a úspěchu leteckého provozu na dynamické pilotní palubě letadlové lodi. Dobře, pojďme přejít k lehčímu prvku života na palubě letadlové lodi amerického námořnictva. Mám pro vás otázku. Slyšeli jste někdy o plavání? Co si myslíte, že to znamená na palubě letadlové lodi v oceánu? Plavání je rekreační aktivita pro námořníky, která je někdy povolena, když se loď nachází na bezpečném místě. Během této fáze mohou námořníci a další personál skočit do vody a po určitou dobu plavat, což jim poskytuje potřebnou pauzu od stresujícího života na palubě. Část na plavání je dobrovolná a jachtaři, kteří se rozhodnou zúčastnit, musí dodržovat určitá pravidla. Může se od nich vyžadovat, aby si oblékli záchranné vesty nebo jiné bezpečnostní vybavení a jsou instruováni, aby zůstali v určené plavecké oblasti. Délka plavání je obvykle omezená a jachtaři se musí po jeho skončení neprodleně vrátit na loď. Plavání slouží jako jedna z mála aktivit, které zvyšují morálku námořníků, kteří tráví delší dobu na moři. Poskytují dočasný oddech od náročného a někdy stresujícího prostředí na palubě letadlové lodi a umožňují jim relaxovat, bavit se a užívat si pocitu normálnosti uprostřed svých povinností. V minulosti, když se námořníci amerického námořnictva vydali na své plavby, si jen zřídka mohli dovolit luxus koupání kvůli omezeným zásobám vody na palubě. Mohli však využít koupání a dopřát si osvěžující koupel v oceánu. Postupem času se z plavání staly tolik potřebné přestávky pro tvrdě pracující členy posádek moderních lodí. Tyto přestávky jsou pro námořníky nezbytné, aby popadli dech, uvolnili nahromaděné tekutiny a našli rovnováhu mezi svými běžnými povinnostmi na palubě. Jedna velmi důležitá věc, kterou je třeba poznamenat, je, že ještě předtím, než je povoleno, plavání posádka lodi provede řadu bezpečnostních kontrol a protokolů, aby se ujistila, že v oblasti nejsou žádná potenciální nebezpečí, jako jsou mořští živočichové nebo trosky. Teplota vstřikované mořské vody se stává lakmusovým papírkem, který určuje, zda je čas informovat všechna oddělení na palubě lodi. Ale nedělejme si iluze. Navigace v těchto plavebních povodních ne vždy vede k optimálním podmínkám. Někdy se naši stateční členové posádky na palubách ponorek ocitnou součástí této starodávné námořní tradice uprostřed ledových a mrazivých vod.
Je to důkaz jejich odolnosti a neochvějného ducha. Oblast proplavání je mezitím pečlivě monitorována a záchranné čluny a plavčíci jsou přítomni v pohotovosti, aby zareagovali na jakoukoliv nouzovou situaci. Navzdory těmto výzvám zůstává plavecký výcvik velmi vyhledávanou událostí. A zábava tím nekončí. Tyto jachtaři se občas účastní rozmarných soutěží, což vnáší do vody další dávku vzrušení. Smích a kamarádství naplňují vzduch, zatímco si uprostřed slaných hlubin vytvářejí trvalé vzpomínky. Během plaveckého povel mohou skočit z některých výtahů v hangáru a dosáhnout výšky až 9 metrů, což odpovídá standardní olympijské skokanské plošině. Přesnost je při ladném ponoru do oceánu prvořadá a zajišťuje, aby se námořníci dostali na hladinu, aniž by si zlomili kosti. Poté, co si během plaveckého volna užijí zaslouženou přestávku, se musí vrátit na loď, často s využitím nákladních sítí, které dovedně rozmístí bocmani nebo lodní doky. Tyto okamžiky dodávají zážitku z plaveckého volání další nádech tradice a úcty, protože námořníci při návratu na loď předvádějí svou hbitost a týmovou práci. Další oblíbenou tradicí na námořních lodích je Steel Beach Party. Ano, slyšeli jste správně. Tyto slavnostní akce se konají na pilotní palubě, kde si námořníci užívají hudbu a vůni grilování, linoucí se vzduchem. Steel Beach Parties, sponzorované různými lodními odděleními, přinášejí posádce pocit jednoty a zábavy. Je to čas na relaxaci a setkání s ostatními námořníky, a to vše při vyhřívání tepla moře a užívání si jedinečného zážitku ze života na námořní lodi. Když se však věci zkomplikují, každý námořník na palubě letadlové lodi amerického námořnictva přesně ví, co má dělat. Nesmíme zapomínat, že letadlová loď je každou vteřinu, kdy je na moři vystavena neustálé hrozbě. Přirozeně existují situace, kdy se setká s nepřátelskými hrozbami a tehdy musí posádka reagovat rychle a rozhodně, aby ochránila loď a její personál. V případě nepřátelské hrozby zahájí letecké křídlo lodi obrannou reakci, která může zahrnovat zachycení a útok na nepřátelská letadla, odpálení protilodních střel nebo nasazení systémů elektronického boje k narušení nepřátelské komunikace a radaru. Spolu s leteckým křídlem bude posádka lodi provádět různá obranná opatření. To může zahrnovat nasazení protiopatření, jako jsou odpaly a světlice k zmatení nepřátelských střel, aktivaci lodních zbraňových systémů, proboj zblízka známých také jako CIWS, k sestřelení přicházejících hrozeb a přechod do stavu zvýšené pohotovosti. Během této doby bude personál obsazovat svá bojová stanoviště, utěsnit určité oblasti lodi, provádět cvičení kontroly poškození a zajišťovat, aby všechny systémy byly funkční a připravené k akci. Toto koordinované úsilí si klade za cíl zajistit, aby mise byla splněna bez škod, zranění nebo obětí. A zatímco slunce elegantně zapadá, v další den služby žasneme nad statečnými muži a ženami, kteří hrdě slouží v americkém námořnictvu. Od nádherných palub letadlových lodí až po tajemné hlubiny, prozkoumávané našimi ponorkami, jejich neochvějné odhodlání a tvrdá práce chrání svobody, kterých si vážíme. Je nám ctí a privilegiem sdílet jejich pozoruhodné příběhy a vzdát hold jejich výjimečné službě. Všem statečným námořníkům amerického námořnictva vyjadřujeme srdečné poděkování. Jste pýchou moří ochránci našeho národa a za to vám vzdáváme hold. Děkujeme vám za vaši neochvějnou oddanost službě.
Pokud byste se na jeden den vžili do role těchto statečných lidí, která konkrétní práce nebo povinnost na palubě letadlové lodi by podle vás nejvíce prověřila vaše limity? Napište nám to do sekce komentářů níže. A pokud se vám líbilo, co jste viděli a dozvěděli jste se něco nového, klikněte na tlačítko To se mi líbí a přihlaste se k odběru našeho kanálu, kde najdete další fascinující obsah o americkém námořnictvu. Vážíme si vaší podpory a doufáme, že se s vámi brzy zase uvidíme. Nezapomeňte kliknout na ikonu zvonku, abyste si mohli včas naladit naše další video.